Okay. Dobrý den. Jmenuji se Tomáš, jsem na Srí Lance, je 13. května 19. A je tady fantasticky, všechno je tady v pořádku, pod kontrolou, nikdo se nemusí ničeho bát. Je tady bezpečno, krásný počasí, ceny jsou padají dolů. To znamená, kdo plánoval cestu na tenhle ten ostrov, tak klidně ji může uskutečnit, nemusí se ničeho bát. A místní lidi budou mít radost, všichni jsou tady v pořádku a armáda hlídá všechno, co je potřeba. Tak prostě žádný strachy. Je to tady v pořádku. To je všechno. Děkuju.